Přátelé, já vás zdravím, dobrý den. V roce 2024, to znamená v letošním roce, došlo k legislativním změnám, co se týče používání elektrokoloběžek. A na některé elektrokoloběžky je potřeba mít nově vlastně sjednaný povinný ručení a vlastnit příslušný řidičský oprávnění. A na to, jestli vaše elektrokoloběžka nebo případně jaký elektrokoloběžky spadají do kategorie toho, že je potřeba řidičské oprávnění nebo mít zaplacený povinný ručení, tak to si vlastně shrneme v dnešním videu. Pokud vlastníte elektrokoloběžku s výkonem do 250 W, maximální rychlostí 25 km za hodinu a hmotností do 25 kg, tak vlastně pro vás se nic nezmění, není potřeba žádné řidičské oprávnění, není potřeba mít sjednaný povinný ručení a vlastně na uživatele této elektrokoloběžky se nahlíží jako na běžného cyklistu, to znamená, že pro vás nebo pro ty uživatele platí pravidla silničního provozu, jako kdybyste byl cyklista. Ovšem je potřeba ještě říct, že vlastně cyklisti do 18 let věku, to znamená i na této elektrokoloběžce, musí mít povinně ochranou přilbu. Nad 18 let už ochranná přilba vlastně není povinná. Pro jízdu na elektrokoloběžce s výkonem do 4 kW a maximální rychlostí 45 km za hodinu už potřebujete řidičské oprávnění, a to vlastně skupiny AM, jako na malý motocykl, na úplně vlastně jakoby tu nejmenší motorku. Případně tuhletu elektrokoloběžku můžete řídit vlastně s Bčkem, protože pokud máte řidičský průkaz skupiny B, můžete řídit malý motocykl, případně skútr, který má obsah maximálně 125 kubických centimetrů a je vybaven automatickou převodovkou. Takže jo, už na tuhletu první vlastně elektrokoloběžku, která má maximální rychlost 45 km za hodinu, potřebujete řidičák a je na vás nahlíženo vlastně jako na řidiče motocyklu. Další skupinou elektrokoloběžek jsou elektrokoloběžky s výkonem od 4000 do 11000 W. Na ně je potřeba řidičské oprávnění skupiny A1, jako vlastně na motocykl A1, to znamená 125 a 11 kW výkonu. Řidičák je na to od 16 let a pokud na této elektrokoloběžce jedete, je zase na vás nahlíženo jako na řidiče motocyklu. A další vlastně poslední kategorií elektrokoloběžek jsou elektrokoloběžky s větším výkonem vlastně nad 11 000 W. Na ně je potřeba řidičské oprávnění skupiny A, to znamená laicky řečeno neomezená motorka, a nebo musíte být držitelem řidičského oprávnění skupiny A2, ale A2 musíte vlastnit 2 a více let. A jak je to vlastně s povinným ručením na elektrokoloběžky? Nově je nutnost nebo povinnost platit povinné ručení na všechny elektrokoloběžky, které přesáhnou maximální rychlost 25 km za hodinu a nebo váží více jak 25 kg a jejich maximální rychlost je vyšší než 14 km za hodinu. Nově všechny elektrokoloběžky musí být schváleny pro provoz na veřejných komunikacích. Pokud vlastně vaše elektrokoloběžka nesplňuje tyhle ty pravidla, hlavní pravidlo je to, že musí mít vlastně vepředu osvětlení, vzadu osvětlení a musí být vybavená i brzdovým světlem, tak pokud tyhle ty pravidla nesplňujete a budete se s ní pohybovat na veřejných komunikacích, hrozí vám pokuta až do výše 10 000 korun. Dále je na elektrokoloběžkách zakázáno jezdit po chodníku, vyjma děti do 10 let věku. A pokud jedete s elektrokoloběžkou po chodníku, hrozí vám pokuta až 2000 korun. A někdo jste se mě taky ptal, jak je to vlastně s kolem, který je vybaveno pomocným spalovacím motorem. Tak zákon vlastně rozlišuje, kdy se ještě jedná vlastně o kolo jako takové s pomocným motorem a kdy už se jedná o malý motocykl. Pokud vlastně chcete provozovat kolo s pomocným spalovacím motorem a abyste nepotřebovali vlastně žádný řidičský průkaz, řidičské oprávnění a bylo na vás nahlíženo jako na cyklistu, tak ten motor, spalovací motor nebo pomocný motůrek musí být normálně demontovaný. On nesmí být pevnou součástí toho kola jako takového. Maximální obsah musí být do 50 kubických centimetrů a výkon nesmí být větší než 1 kW. A maximální rychlost této soupravy nebo tohle toho kola s pomocným spalovacím motorem nesmí být vyšší než 25 km za hodinu. Pokud tohle to vlastně všechno splňujete, tak můžete veselé jezdit vlastně na kole s pomocným spalovacím motorem. Ovšem, dneska se hodně prodávají přestavbový kity, přestavbový sady spalovacích motorů vlastně na běžný jízdní kolo, ale tyhle ty motory mají větší obsah, jsou to třeba 80 nebo 70. Tak pokud vlastně si namontujete tenhle ten motor na to jízdní kolo obsahu 80 kubických centimetrů, tak už vlastně ze zákona na vás není pohlíženo jako na běžného cyklistu.
Tak hlavně na to, přátelé, dejte pozor. Já si osobně myslím, že ta legislativa, je to za mě asi dobře, je to za mě dobře, protože to povinné ručení, nemyslím si, že by to byla nějakým způsobem buzerace, ale spíš to chrání toho jezdce na té elektrokoloběžce jako takovýho. Představte si, že na tom jedete kde po městě, někomu třeba lehce škrábnete auto a takhle by to šlo za váma. Jo, hold, se píše se protokol o dopravní nehodě a tu škodu, kterou vlastně na té elektrokoloběžce způsobíte, tak za vás zaplatí pojišťovna. Takže já to asi nechápu jako nějakou buzeraci. Na druhou stranu je to dobře, protože některé i ty elektrokoloběžky, co se týče řidičského oprávnění, tak za mě je to fakt dobře, protože viděl jsem elektrokoloběžky, které jedou třeba 100 km za hodinu. A asi to není úplně už legrace a člověk podle mě něco musí umět. A případně bych měl určitě znát ty pravidla silničního provozu. No a když už jsem vlastně nakousl ty řidičáky, tak s A1, jelikož se mi na to někdo ptal, tak ne, každou 125 můžete řídit od 16 let s řidičskou skupinou A1. Typickým příkladem je třeba taková Honda MTX 125. Ona má sice obsah 123 kubických centimetrů, do čeho se prostě vejdeme, ale výkon má nějakých necelých, tuším, 17 kW nebo 16,5 kW. Takže třeba Honda MTX 125 nemůžete řídit od 16, ale od 18 let s řidičákem skupiny A2, jelikož podle zákona musí být dodržený obě dvě pravidla, to znamená A1 125 kubických centimetrů maximum a maximum 11 kW výkonu. A když jsem ještě zmínil řidičskou skupinu vlastně nebo řidičské oprávnění skupiny AM, tak za mě AMko skoro zbytečná skupina, protože kolik je motocyklů, který mají maximální konstrukční rychlost 45 km za hodinu, těch je opravdu pár modelů, můžete prakticky řídit třeba Babetu, ta se do toho krásně vejde, ale klasickýho Simpsona Enduro už prostě od 15 let, jak to bylo kdysi, tak dneska už prostě s AMkem Simpsona Enduro nebo Javu 21, Javu Mustanga řídit prostě nemůžete. Jedinou výhodu v AMku ve skupině AM já vidím to, že můžete řídit, pokud jste bohatší nebo máte prostě bohatý rodiče, tak můžete řídit to moped auto. Ano, to je prostě od 15 let s řidičákem skupiny AM. Jinak za mě skupina AM skoro zbytečná a podle mě se vyplatí fakt počkat ten rok a udělat si rovnou A1. Nic, přátelé, děkuju za pozornost, já se s vámi rozloučím. Dneska takový kecací video, snad jsem to všechno dobře shrnul. A uvidíme se příště, mějte se hezky, díky a ahoj. It feels so controlled. This thing weighs like more than a Sauron, and you can feel it. It's grounded.